jeho Sokolosu. Pro mě plnolík rabot stejně jako plnost. Já ti říkám, že si jak si dal přednost. Já ti říkám, že jak si Ládík stejně ty vole, by si nesežral ani dudlíky. Já ti říkám, že si Láďa jako Kláďa. Já ti říkám, že si Láďa jako plnej Kláďa. Kláďa plný jenom kurvy. Kláďa nestojí ani za starý díky. Ne, Láďa Kde máte večer, jo? Láďa je totiž skurvenej paní. Láďa totiž má malýho pindíka, Láďa totiž kurva neví kam. Láďa má malýho pindoura, Láďova máma je smoura. Jeho prdele. Láďovýmu tátovi nestojí. Láďov děda nemá zuby. Láďova bába smrdí z huby. Láďovýmu pradědovi nestojí pindíček. Láďa je totiž úplnej budíček. Adam Kristofovský. Láďu pindour jak bizour. Zážu na ex, všichni ho vypijou. Počkej, když to... A Láďovi kouličky jsou jak jeho babičky, protézy, protože jsou jak jeho berličky. Vždycky se postaví a jemu se nepostaví, Láďa nás vždycky z privátu vyhodí. Tak jsme tady v Las Vegas, Láďovi nikdy v životě nestal ocas. Láďa má problémy s erekcí, Láďa má problémy s injekcí, Láďa má problémy s popelníkem, Láďa má problémy s Pavlíkem, Láďa není Pavlík, Láďa nemá dyk, Láďa může spát jak tamhle ten muzik. Láďa je gay. Láďa není Pavlík, do piči. Láďa kurva není Pavlík. Jako tvoje bába Šablí. Láďa kurva bába Šablí. Jako tvoje bába má ráda ty vole. Vladimír není Pavlík. Mrdaj ho celý chabry. Může mu mrdat taky. My ho budeme mrdat taky. A Las Vegas ho mrdají taky. Láďa není Pavlík, můžou mu mrdat celý chabry. Já říkám, že nestojí za nic, stejně tak jeho bába povíníte pro ně. Yes. Já ti říkám, že ty vole, Láďa? jeho sestra, než se nikdy domů. Čukali na Silvestra. Čukali na Silvestra. Jako bába, stojí jako pro. Dobře ty. Jeď. Že je, ty vole. Pojď to jeď. Jo. Nikdy ho ty vole nepozbudu. Já ti říkám, že Láďa je homou. Stejně tak jako Láďka. Homou. Láďa je sobý král a nikdy nic dobrýho nežral a když to sežral, tak to vysral. Láďa neumí freestyle. Láďa je skurvenej skurvitin. Nejdem k němu na freestyle a to vím. Nejdem k němu na privát a to vím. Láďovi nabliju, jo. Láďa si říkám, ale Láďo, vole, chcípni, vole, nikdy k tobě nepůjdem, vole, rozumíš, vole? A.k.a. Láďovský, aby pan Skapalský, a.k.a. Michalský, to je pan Skapalský. Pokud nevíš, co by, že by je třeba kurví, co by. Káňovský byl mu jednu pleskovky, aby se probrali jeden Michalský. Tady Adamský, pán sobě, Zabelský. Rádo! Rádo, Ej, Ráďa,
Tvoje zuby vypadají jako večerek másla strašpína. Já ti říkám, že ty vole ludí jako tvoje sestra. Tvoje bába nestojí ani za hlínu. Já ti říkám, že Láďa vole. plínu. Láďa je úplně v píči. Odtěhoval jsem od rodičů, tomu píče. Nedostane se domů, nebude spát. Píče. Láďa nebude mít žádný privát. Láďa bude spinkat, aby a Láďa bude blinkat. Jana do tebe puští. Aby se dal pár